Ahoj, ahoj. Nazdar, ty vole, jak se sem dostal? Kam? No jsem do Rumky, ty se sem mohl připojit. A mě to někdo hodil? Jo. Tak to je super. Hele, že si zapneš kameru? Ne. Jo. Hej, ne. Jo. Já teda si tu kameru zapnout nemůžu, protože mě to bere OBSko. O, já se na to budu dělat na streamu. Jo, já jsem z té hnusné jak prdel, to úplně jakoby nechceš. No, mě se docela líbí, že jako. Fakt? A ty mě jakoby taky docela, takže. A máš hru zmrzlinu a ty mě tady jako takhle dáš? A nechceš si tu kameru dát trochu níž, abys tam nebyl jako, máme většinu jenom závěs. Jo, počkej, ty opravím to. Počkej, já to nastavím, jak když jsme tady napadali Tomášovu kariéru, tak to udělám stejně. No už je to lepší, už tam nemáš tolik závěsu. No já tady mám těch závěsů, já tady mám moc prostoru, to nejde totiž. No musíš mít menší rezidenci, že jo, si pořídit. Mám se taky dát níž a dát za sebe nějaký závěs? To jo. Vypadá, že jsem takhle vysoko. A už to mám pěkně. Já nevím, jak tam udělat. Já nevím, tak tu kameru nějak zvohni jako dolů, ale ne zas tak, jak kdybys byl na chatroulet. No to už... Nepřetáhl. Jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Tak jo, hezký večer. Hezký Vypadá, večer. Že jsi udělal čas na krátký pokec, tady vznikaly žádosti, ať tě vytáhneme na rychlou konverzaci. A protože samozřejmě sledujeme tvé velké úspěchy teďka v rámci tohohle Spring Runu, takže velká gratulace. A jenom se zeptám, jak se teda cítíš s týmem teďka před sériema, který vás čekají. Doufejme, že sériema. No tak, děkuji ti teda za pozvání a připravujeme se. Dneska jsme měli trénink, zítra máme trénink, pak už žádný trénink nebude, pak máme volno. A půjdeme rovnou hrát a hrajeme proti G2, tak nevím, no něco se stane, nějak to dopadne. A když vyhrajeme, tak si myslím, že vyhráme už LEC, tak tak třeba. Já vím, že když jsme tady měli Toma, tak potom redditoři rozjeli solidní shitstorm, takže nemusíš vůbec zabrouzdávat do konkrétností, ale taková klasická otázka, skrimy jdou dobře? No... Minulý split šli skrimy špatně a dostali jsme zase do finále a teď jsme vyhráli o pár skrimů víc a nevím, no. Neřekl bych dobře, ale není to ani zas tak hrozné. Tak to je teda možná ještě víc nekonkrétní, než jsem čekal. Tak počkej, já ti to popíšu líp nějak. Takže skrimy jsou fake info. BDS nevyhráli pomalu ani jeden skrim za celý split, jsou ve finále. My jsme nevyhráli minulý split, pomalu ani jeden scrim, byli jsme ve finále. Je to k ničemu, prostě. Mm-hmm. Chápu. Takže se teoreticky vyplatí ty scrimy vyloženě se bíhat. Ne, to ne, vlastně... ale... prostě nesmí tě to ovlivnit, jak ty scrimy jdou. Hele, ještě než se dostaneme k těm playoffs a k tomu vlastně, co vás čeká a k minulýmu splitu taky, tak jsem se chtěl zeptat, jak teďka vlastně vnímáš LECčko jako takový. Ta soutěž prošla určitýma změnama, hlavně formátu. Jak to vnímáš jako hráč? Je ten formát lepší za tebe? No, je to o dost víc stresující, bych řekl, protože vlastně je tam jenom... No, 3 týdny, myslím, tam jsou, co prostě hrajeme, tryhardíme. Skrimy většinou jsou týden, 2 týdny předem, nebo tak to aspoň má většina týmu. A celou dobu hrajeme vlastně na stejném patchi, takže když má někdo špatný, já nevím, jak mluvit česky. Tak mluv anglicky. Špatný read na metu, prostě, že to nepochopí. Tak to bylo vyloženě český. To prostě neví, co se dobře postaví, že jo, tak tě to hitne a si v prdeli za ty 3 týdny. A vy jste v pohodě s meta readem jako takovým? Nebo máš pocit, že jste to jako přečetli, nebo to prostě klačujete? No, jakože ten normální split, jak jsme hrali jenom ty bojovničky, tak to jsme měli docela problémy. Hlavně proti Olafovi teda. A myslím si, že teď už je to v pohodě. Naštěstí. Jo, tvoje šílená predikce, jak bude vypadat split teďka lítá po YouTube, nevím, jestli jsi to zaregistroval. Dělal se rozhovor, že jo, na stage. Jo, já jsem říkal jenom, že G2 vyhraju. No, tak tvoje predikce teďka
a je slavná, takže potom mi vyplníš na příští split ticket, jestli by to šlo teda na ty páči. Tak jo, a kolik z toho budu mít? To bych tady nerozebíral, než to zase někdo přeloží do Redditu bez kontextu, dostaneš ban, vole. Ne, to ne, lidi mě znají, to určitě, jo, jo. To by se nestalo. Něco takového. Což známý milovník, že jo, především řecký hymny a celkově humoresek. A hele, poslední série, kterou jste odehráli, to byla docela divočina. A co k tomu vlastně říct, měl jsi tam fakt moc hezký highlight momenty. Teďka ta meta jako taková je docela flashy pro ty marksmeny. Vnímáš to, že je to vlastně meta, kde cítíš, že můžeš něco dělat opravdu za toho marksmena, a není to jenom o tom, že 40 minut stojíš vzadu? Tak rozhodně, ale to je hlavně tím, že se hraje Vi a Harry a takové postavy, které prostě umožní tomu AD carryčku vlastně získat ty killy. Třeba Jinx máš hrozně jednoduché získat kill a pak to rozjet. Protože tam jenom hodíš ultinu, dostaneš kill a jedeš. Je to jednoduché. No tak Jinx to zrovna bylo, že jo? Jinx a Zary jsou asi teďka pořád nejvíc jako kontestěný peky nebo tak. Proč ta Zary nechce vysmrdět? No že to bych taky sere, jako upřímně, že jo? Mně to taky pěkně sere, ale... sere mě toho víc, už mě sere Vi, Zary, Olaf... A když vysmrdí Vi, tak možná vysmrdí, teda když vysmrdí Zery, tak zmizí i Vi, ne? Možná, nebo ne? Ne, Vi je OP. Ať se děje, co se děje, Vi je OP. To je jedno, co tam je za postavy v té hře. Ach jo. Nebo aspoň dohodu, v Evropě. Že pro mě budeš mít lepší zprávy. Hele, co říkáš, teda když už jsem nakousl toho Tomáše předtím, co říkáš teďka na Fnatic a na to, jak se vlastně Tomášovi s Márou tam... daří nebo nedaří? Spíš jako na tým, jako na celek, než na ně konkrétně. No, tak... myslím si, že mě překvapili, i když jakože skončili osmi, nebo kolikáti skončili, tak mě docela překvapili, protože nehráli zas tak špatně. Jejich největší slabina je botlinka, bohužel, a teď, když je botlane meta, tak je to docela unplayable. Tak... no, myslím si, že další split pro ně bude rozhodně lepší a budu jim fandit, protože jsme kamarádi. To jsi řekl moc hezky. Hele, Tomáš ranknul Reklase jako 5., 6. místo. Rankneš nám ho taky, nebo si na to netroufneš? No, podle mě byl nejhorší, ale pak jsem si uvědomil, že tam je ještě Jack Spectra, takže asi 9. Tak snad se nedá rename na 9. teďka, tentokrát. Dobrý, no, tak to je dobrý. Ty, z pozice hráče to máš asi v tomhle jednodušší, co se týče vlastně nějakého rankingu. Kde je podle tebe nejlepší hráč v LEC? Jako, nemyslím teď konkrétní pozice ani konkrétního marksmana, a dojistně ho vzít takovýho toho nejuniverzálnějšího týpka, který ho někam postavíš a vždycky bude dělat peklo na mapě. Tak kdo to bude za tebe? Caps, rozhodně. A máš k tomu nějaký... Jo, no prostě Caps zahraje všechno, přijde, zahraje postavu poprvé a hraje, jak kdyby i spamoval třeba týden v solo queue. Je to strašidelné proti němu hrát. Samozřejmě má svoje slabé stránky, ale většinou hraje hrozně dobře a je to takový nejstrašidelnější hráč, proti kterému lidi moc nechcou hrát. Jako jenom čistě kvůli tomu champion poolu, nebo kvůli tomu, že má ten agresivní playstyle? Kvůli jeho playstylu, protože hodně bluffuje, že jo? A musíte ten bluff pak odhalit, jinak ty s váma vytře zadek. Co to znamená bluffuje? No, hraje agresivně, jak kdyby tam byl jungler nebo vardne jednu stranu, pak vardne druhou. Nevíš, co se děje, že jo? Něco takového. Jo, taková ta matoucí body language. Tak jo. Jako říkáme. To je zajímavý. A protože tohle je věc, která se třeba jako v rámci té veřejného League of Legends pro plebejce moc jako nevnímá, že ten hráč vlastně sleduje ty mikrostepy a tady tyhle ty věci a z toho může usuzovat, jestli tam někdo je nebo není, nebo co ten hráč vlastně chce udělat. A je kepsi jediný, který je v rámci té fózovkách body language jako těžce čitelný, nebo ti napadají nějací další hráči, který mají jako podobné tendence vlastně mást tě tím svým herním stylem? Tak určitě většina hráčů to dělá, ale Caps to dělá v extrémním množství a hlavně to dělá chytře, že nad tím přemýšlí, co dělá.
A potom podle toho taky hraje. Někteří lidi prostě neví ani co dělají. Jdou tam fake wardnout, nedají wardu, pak nějak něco se posere. Ale většinou Cubs má všechno promyšlené, nebo aspoň nad tím přemýšlí, si myslím, podle toho, jak hraje. A vypadá to dobře, pak když to reviewem, tak je to pěkné. Ale měl jsi prostor mrknout na EU Masters? Bajvočko nebo vůbec? Jenom na ESUBu jsem se díval, jinak na nic. Co na to říkáš? Jak se ti zdá letošní ESUBa s Stinksem? Jako líbilo se mi to, jsem smutný, že nevyhráli Českou ligu, protože jsem fandil Denimu, ale jinak si myslím, že úspěch, že porazili to Supermassive, tam vlastně hrál můj bývalý spoluhráč Haru, takže to byl šok. Pro něj nebo pro tebe? Pro oba asi. Rozumím, rozumím. Jo, ESUBA vlastně už jenom tím postupem, že z toho play-inu, tak to byl takový nadstandard na českou scénu, co si budeme. My tady moc jako nejsme zvyklí na to, že bychom měli tým v hlavní fázi. A zaregistroval jsi aspoň jako line-up Entropiku, kdo tam hraje, nebo něco takového, nebo vůbec si... Jo, já vím, kdo hraje v Entropiku. A máš na ně nějaký názor, nebo jsi neměl prostor vůbec nic vidět? Já jsem se dělal maximálně tak na finále České ligy, jak se hrálo v Brně v tom kině. Mhm. Jinak na víc her jsem se nedělal, myslím, nebo už to nepamatuju, ale nevím, no, Entropik to vyčoukovali, nebo něco se tam zvrtlo na U-Masters, unlucky. Jo, tak to tak někdy bývá. Hele, a ještě teda zpátky k organizaci, jak se vlastně cítíš v týmu, ve kterém teďka seš, myslím, nejenom po, nebo dvě otázky, respektive v jedné. Jak se cítíš v týmu s těma hráčema, v tom kolektivu, jaká jste banda, tím teda začněme. A pak druhá otázka, jak se cítíš v Orze, jaká je organizace, jaký je prostředí a popřípadě, jestli tam někdo sere. Nebo okay, to nemusí okay. Říkat, dobře, budeme si dávat pozor na Reddit, ale takhle, kdo ti dělá radost? Takhle. To je nebezpečná zóna, no, tady ta otázka. Ale já jsem celkově jako spokojený, do Medlenu jsem vlastně šel kvůli tomu, že už jsem tam byl a věděl jsem, co očekávat od té organizace. Taky jsem věděl, kdo tam vlastně bude a coaching staff se moc neměnila od té doby, co jsme tam byli naposled s Márou ještě. Ještě se vlastně přidali 2-3 články další a s nima teď žiju se Zefem Máčujem. A já nevím, je to super, máme hodně zábavy. Koučové ví, jak to řešit s lidma. Občas si jakože mezi sebou jako hráči lezeme na krk a hádáme se. Občas je tam nějaké drama mezi náma, ale jako nic zas tak hrozného. Myslím, že teď poslední dobu jsme si všechno vyříkali a nemáme moc problémů, takže je to tu super. V rámci kolektivu teda máte nějakou a někdo, kdo je třeba, s kým seš větší falák, s kým trávíš víc času, někdo, kdo se třeba víc týmu straní, nebo něco takového, máte to nějak rozdělený, nebo prostě se fakt potkáváte jenom v ofisu a jinak jako moc spolu nefelíte? Tak potkáváme se v kanclu, občas spolu zajdeme do baru, ale ne jako v pěti. Hilly a Chase si většinou jdou domů po skrmech, nebo ještě něco řeší. To jsou takový víc, že půjdou domů a budou radši hrát, jo, solo queue. No, jasně, a no. Pak já dneska a Elio občas jdeme někam na večeři, nebo prostě s někam sednout. Vypadat dneska... kluby, chápu. Ne, kluby ne. Jo, jistě. A hele, otázka, kterou jsem vlastně pokládal i Tomášovi, aby nám to řekl z perspektivy Fnatic, tak ať máme pro srovnání, dokážeš nám zhruba nastínit, jak vypadá vlastně váš pracovní den, teda běžnej, který máte, nebo třeba pracovní týden, klidně to můžeš jako optat, jestli máte třeba den volna, tak abys to jako zmínil, aby vlastně normální jako casual divák měl představu o tom, co to vlastně obnáší hrát za Mad Lions. Jo, takže vstávám v 10:30, pak dávám se dokupy třeba do 11, potom musím rychle se nachystat a jít do kanclu. Každý den musíme být v kanclu v 11:30 tam nastoupení. Pak si většinou skočím na kávu tam do lokálního coffee shopu. Jakou si dáváš kávu? Flat white. Flat white je vynikající volba ovšem. Ano. Potom máme oběd samozřejmě od našeho kuchaře,
co nám tam vaří každý den nějaký jiný kuchař. Tyva, to všechny organizace mají vlastního kuchaře v ofisu, to je super. Teď už jo, poslední dobu mám takový pocit. Dřív byl catering, ale stálo to za hovno, takže se to zrušilo. Fakt se to nedalo ožrát tady v Berlíně jako, to jídlo. Dostanete normálně jak na táboře, že na nástěnce máte jako co bude na oběd, nebo si můžete objednat, nebo... Když týpkovi řekne, že bys chtěl kaviár ze zlatý lítající ryby, tak ti ho připraví. Ne, to je, ono je to náhodné, jakože to menu tam někde je, ale já o něm nevím. Myslím, že to mají jenom naši trenéři, oni jim vlastně dají ingredience, z kterých co můžeme my jíst, aby to neovlivnilo jak naše výkony nebo něco takového. A pak nám vždycky dělají každý nějaký jiný jídlo. Většinou teda jí mají kuře. Občas je tam i nějaké to mořské jídlo, což moc lidí nejí, takže... Ale jinak super, jsem spokojený s jídlem, jak to jde. No, abych pokračoval, tak po obědě máme meeting vždycky. To je od... Tak 3/4 hodiny předtím, než máme skrimy, to se bavíme třeba... co budeme hrát, nebo když máme hrát další den nějaký tým, tak prostě reviewujeme hry toho týmu, nebo nějaké jejich sklony ve hře, co dělají často. A pak se to snažíme punishnout v těch zápasech. Pak máme scrimy po meetingu a to trvá od většinou, buď začneme v jednu nebo ve dvě, trvá to většinou do 7, do 8. To znamená nějak. Standardně hrát nějakých 5 her, jo? Taky. Jo, 6 her. Tenhle rok se vlastně zavedlo, že se bude hrát 6 her a některé týmy ještě mají pauzu, hrajeme 3 hry, pak máme 30 minut pauzu, 40 minut, 15 minut, záleží. A pak hrajeme další 3 hry. A potom je docela dost, ale 6 her jako full focus. Je to vyčerpávající tenhle rok. A potom se navečeřím a jdu do posilovny a hraju solo queue a jdu spát a furt se to opakuje dokola. Solo queue po večerech, teda jdeš už jako kdyby na pokoji, jo? Jo, vždycky hraju třeba v 8 si dám jednu hru po skrimech, pak jdu do posilky a pak začnu hrát zase v 11, třeba do 2. Zajímavý, co ta jedna hra před posilkou, proč? No, nevím, většinou nemám co dělat, tak... Jo, takhle. No, střelím. Rozumím. Hele, k té posilovně to je zajímavá otázka. Máte to nějak třeba v týmu jako povinný nebo něco? Nebo je to čistě jenom tvoje rozhodnutí, že prostě chodíš do fitka, tak tam prostě chodíš sám? Nemáme to povinné. Já teda jsem si zvolil. Myslím si, že většina hráčů jako nějaké různé góly jste si mohli dát a potom jste za to měli nějakou peněžní odměnu, které chcete splnit. A já jsem si dal, že chci chodit do posilovny aspoň 3x týdně. Takže to je motivace tam chodit. Počkej. Takže oni ti platí za to, že 3x týdně chodíš do posilovny? Jo. Wow. To je docela hustý. Co je ještě v tom věrnostním programu? Je tam třeba, nevím, nekoukání na porno, nebo... nějaký takový jako věci. Víš, jako, no že by teoreticky... To si můžeš ty zvolit. Něco, co je pro tebe dobré. Že bys je to nekoukání na porno by šlo. Že bys tam, vole, zaškrtl všechno a potom prostě přijel jako miliardář, jo? No to by tak, no, ne, ono to funguje. Jenom 2 věci si můžeš vybrat. Něco, co je pro tebe prostě dobré. Nekoukání na porno by se taky dalo brát, že je to pro tebe dobré, že jo, takže... Mm-hmm. Je tam třeba odinstalování TikToku nebo něco takového? No, můžeš si zvolit, co chceš? To je jenom na tobě. Jo, počkej, to není jako list věcí, který... Ne. Ty jim prostě řekneš, já bych chtěl třeba naučit se jíst, vole, mořský plody. A tím, že prostě jednou týdně si dáš rybu, tak oni ti pak za to zaplatí. Musí to být jakože něco dobrého pro tvé tělo nebo pro tvůj výkon. Třeba... No? Třeba, co bych mohl, jak přečíst si nějakou knížku o mentálním zdraví nebo něco takového. A co když řekneš, že si přečet, oni ti to zaplatí a ty si nečet? No to ne, protože já mám tady audioknížku a chcou po mně, abych jim to říkal, o čem to je ta knížka vždycky pak. A jo, počkej, takže ty máš i audioknížku, takže máš 2 tady ty perky. No, já mám audioknížku, ale teď jsem v Uberu ztratil sluchátka, takže teď neposlouchám momentálně. Mm. A posilku, no. To je dobrý, a víš, tušíš zhruba, co mají třeba ostatní? Já myslím, že většina lidí má tu posilovnu a knížku. Vím, že Hilly měl, že se musí, to nemůžu říct, dobré.
musím odejít, sorry, že jsem to načal. Ne, v pořádku, to respektuju, to nebudeme se pouštět do takových věcí, ale u Hillyho teda zůstaneme, teďka můžeš vlastně, nebo mě by to i docela zajímalo, když jsme tady řešili s Tomášem a on dával ty názory na hráče a podobně, taky velká část potom kritiky se vlastně na něj nahrnula kvůli tomu, že řekl, že jako kdyby trénovat a pracovat s Hillym je podle něj složitý, protože přemýšlí nad tou hrou úplně jinak a každou situaci vidí jako situaci, která se dá vyhrát nebo vyfajtit, i když to třeba z hlediska jako nějaký strategie může být někdy zbytečný nebo zbytečně riskantní, že prostě flipuje fakt všechno, prostě 70 na 20, 50 na 50. Souhlasíš tady s tím tvrzením, že Hill je takový jako impulzivní a v každé situaci vidí ten outplay potenciál, nebo jak bys ho definoval jako hráče? No tak Občas má Hilly... Občas má Hilly trošku jiný pohled na věc než ostatní. Třeba teď jsme, můžu dát příklad z oficiální hry, jsme hráli proti Astralis, no možná Fanatic to bylo. A oni měli Jinx Thresh, ne, Sivir Thresh a my jsme hráli Jinx Rell. A Elia říká, Wukong je na botu. 3 sekundy na to, nebo 2 sekundy na to Hilly skočí in. A začne mi říkat, ať jdu in. A já jsem řekl, že nejdu. Tak prostě ho jenom zabili, že jo, já jsem odešel. A tohle se děje občas. Mm-hmm. Nebo jako docela často, ale... Jo, a není to kvůli tomu, že by jako v éteru to přeslechl, nebo protože by jako to nerespektoval ten názor, ale je to kvůli tomu, že věří, že se to dá obehrát i 3v2. Jo, je to tak. Myslím si, že to jde obehrát a prostě... Vidí tu hru docela jinak než ostatní hráči, co znám. Spíš v takové víc agresivní stránce. Takže... No, ale nevadí, má velké koule. Vždycky v oficiálních zápasech, takže... Jako jak moc velké? Obrovské. Tak to si možná dal to nesledování podne jako perk. No. Teď nám to všechno konečně zapadá do sebe. Proto jsem to nemohl říct. Jo, rozumím. Ne, jo, tak to je zajímavý, no, to se teda zhoduje opravdu jako většina lidí, když on je upřímně i pro absolutního casual diváka, je zjevný, že Hilly se jako nebojí ničeho a nikoho a všechny situace jde vždycky otevřít nějak, ať je tam prostě 1 nebo 5 lidí. A je to ale na druhou stranu možná playstyle, který ti zas není úplně tak moc daleko, ne? Protože ty jsi taky vlastně skloňovaný jako hráč, který častokrát chodí do situací, který by si třeba ostatní marksmeni úplně nelajznuli. Tak já mám takový problém, že většinou, jakože to i kdybych to neměl dělat, ale followuju můj tým. I když je to prostě špatná situace a myslím si, jakože mám takový pocit vždycky předtím, že bych tam neměl být. Ale na druhou stranu zase si myslím, že když tam nepůjdu, tak prohráme fight. A na tom teď vlastně pracuju, kde já se ocitám v situacích, kdy vlastně nemůžu dát ani pomalé auto, tak jenom dostanu one shot, nebo někde naskočím. No jasně. A to není to pravé ořechové. Okej, okay. A proč se to marksmana vlastně netýká v ostatních, jo? Tak v první řadě je to asi teda špatná selekce fightu, ne? Nebo? No to ano, ale že ostatní lidi neví, jakože... kde chceš být za to AD carry, jakou chceš mít pozici. Hlavně nechceš být na melee range a většinou ostatní postavy hrajou melee, že jo? Takže je to složité koordinovat. Jo, chápu. Takže vlastně ty bys měl hrát jako nezávisle na těch 4 zbylých hráčích ve většině jako... Jo, jako AD carry, jako AD carry by ti mělo být jedno, jestli tvůj tým umírá nebo prohrává, ty bys měl dát jenom prostě co největší damage v tom fightu, co můžeš. Aha. Zajímavý náhled. Dobře, to beru. Bylo to jiný, když jsi předtím měl jiný kolegy na botu nebo prostě jiný spoluhráče? Vnímal jsi to, že ten tlak na tebe byl jako menší v tomhletom hledisku? Ani ne, hele. Podle mě nakonec ti lidi se přizpůsobí a vždycky je to nakonec stejné. Mně přeje, že jsem s Kaiserem, s Labrovem, s Hillym, je to tak více méně na stejno. Akorát mají trochu jiné playstyle a jiné postavy, ale jinak je to vždycky fakt podobné. Žádné velké rozdíly. Rozumím. Co je nejvíc broken postava v LoLku teďka? A nesmíš říct why?
Tak jo, dej mi chvilku. Zary. Nebo? Ne, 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 ne. No to musí být vaj. Musí to být vaj. A nebo je to Zary prostě, no. Okej, okej. Ne, any. Počkej, a proč teda ta priorita na tu any je tak malá? Teď, nebo relativně není malá. To je permaban. To je permaban? No v Elsike je to permaban. No, jako u vás asi jo, ale... No v Elsike a v LPL jsou ti hráči lepší, ale my máme tady malé mozky v Evropě, takže tady je to permaban. I po těch nerfech, jo? Furt prostě... To nejde hrát proti tomu. Říkaj, já se schválně podívám teda. A Spring, playoffs... Nebo podíváme se na celou sezónu, nebo na playoffs? Champions stats. Já myslím, počkej, já se to je fakt, že jo? Kámo, je 100%. To permaban, že? Úplně 100%. Ano. Je to disgusting. 46 her, 100% pick ban rate. 39 her ban, 7 her picknuto. A 71% win rate. To znamená 5 výher, 2 prohry. Je to prostě, nevím no. Je to unskill, to je jak Malphite. Malphite any hrozně easy postavy a jsou OP jak svině. To souhlasím s Marou, ten o tom vlastně tweetoval. Je to disgusting. Že jakmile tak těhleti čempioni jsou jako silní a vlastně v kompetitivu, takže je to problém? Nebo co máš na mysli? Jako no je to problém, protože to dokáže zahrát úplně každý a jsou až moc zbytečně silné ty postavy, že jsou tady pomalu v každé hře. A to si myslím, že není správné. Tak je pravda, že většinou ty čempioni, kteří se hrajou kompetitivně na vyšší úrovni, tak jsou ti, kteří mají obrovský skill ceiling, že jo, ať už to historicky byla, nevím, ty vole, Akali, nebo prostě i třeba, dejme tomu ten Wukong, byť to není úplně jako nějaká skillshotovaná, ale Any, Garen a tady těhleti čempioni se tam moc nehrajou, ale Any no, no, ale Any je teď hrozně bastit. Mně přijde, že proti té postavě nejde hrát pomalu. Počkej, já se podívám, jaký má winrate v solo queue schválně. 55% od platiny vejš. 100% to má v solo queue určitě. 100% winrate? Jep, kdybych to hrál já, tak to má 100%. Počkej, já se podívám mastera vejš, tam je ještě dost. 58% winrate. To je poměrně dost, no. Víc už má jenom Rengar. A v solo queue jsou nejvíc busted postavy ty. Kartus Janna botlane nejde prohrát, když hraješ Kartus Janna. To hraješ ty, nebo co? Ne, ale to hrál Apocalypse a nevím, jak se jmenoval ten druhý typek a nešlo proti ním vyhrát. Tak to jsou většinou jenom OTPčka, ne? Tady jako kdyby tady ti Rengarové a Kartusové. To blázní. Tak to jsou většinou jako OTP hráči. Jo, no a Rengar je taky hrozně bastit, ale no. Olaf, taky další postát, co je nechutná. To bych taky chtěl, aby odešlo. Hele, co MSI? Pokud ho nevyhrajete vy, tak kdo vyhraje? No, pokud my nevyhrajeme MSI, tak to určitě vyhraje třeba Genji nebo T1, ale podle mě vyhrajou T1 anebo JDG. Mhm. A když teda vezmem v potaz i ty asijský týmy, máš teďka aktuálně nějaký? I když jako z tvý pozice už je to poměrně těžký, ale věřím, že jako ta topka má častokrát třeba někoho, u koho se inspiruje, nebo na koho kouká, nebo máš nějaký vlastně herní vzor už v tenhle ten moment, nebo jenom prostě pracuješ sám na sebe a nevnímáš to? Ne, to já mám rozhodně vzor, já mám Gumayushiho a Rulera a Jackie Lava. To máš ty vole víc vzoru než... Než co? Než nevzoru, to je zajímavý. Ne, tak když je dobrý dýkery, tak se prostě dívám, jak hraje a snažím se dělat to, co oni. Kdo z nich je nejlepší teda? Asi Gumayushi. Ale nevím, no. Souhlasím, Gumayushi je magor. Je, hlavně je mladý. Mhm. A teď vyhrál Pace, že jo, tomu je 17. A vyhrál LCK v jeho ruky split. Tak to by je. No Pace, hej, teď někdo v chatu napsal Pace ho gapnul, no to teda negapnul, to byl team gap. Taková klasika, ty jsi měl vlastně na rusky před nedávnem, že jo? Tak zpětně všechno nejlepší. Před 4 měsíce, jo, před 4 měsíce, díky. No, já vím, to je před nedávnem.
A my jsme tě, já jsem totiž, my jsme dělali e-sport quiz, já jsem tam dal, kolik máš let. A kolik mi je? Ty vole, já si to pamatuju, 21 teď? Hej, dobré. Že jo? Jo, jo. Právě, a ono to bylo chvilku po tom, co jsi měl ty narozeniny, takže se většina lidí nechala vyprankovat a dala, že ti je 20. Ty brďo, ty jsi dostal. Úplně jsem je zničil, kámo. Máně, už od té doby nepřišli na ten stream a jsem smutnej, no. Hele, prosím tě, nějaká věc, kterou můžeš říct, co se týče nadcházející série proti G2, třeba velmi všeobecně, na co se hodně připravujete, nebo z čeho máte strach, nebo co cítíš, že je vaše šance, jak je porazit, protože soupeř je to těžký. No, podle mě se hlavně připravujeme mentálně, protože jsme měli docela mentální blok, co se G2 týče. Jak ve finále jsme tam dostali rychle 3-0, tým tam vybuchal, vlastně jsme měli drama, protože v našem YouTube dokumentu jsme se tam pohádali, nebo Elias tam pohádal. Takže hlavně ta mentalita, no. Ostatní týmy proti G2 měli docela dobré výsledky, nebo spíš KOI. SK je moc ne teda, ale KOI a KOI většinou porážíme, takže já si myslím, že je to jenom v naší hlavě. OK. Takže to není úplně takový, jako že byste věděli, že nesmíte se nechat prostě gapnout na nějaký konkrétní lince s nějakým konkrétním herním stylem, ale spíš jako se bojíte, aby se vám to neposralo v palici, jo, když se začne prohrávat, pokud to chápu správně. Jo, no a hlavně si musíme vzít draft, který je pro nás komfortní, protože G2, kdybychom měli draftit proti tomu, co oni všechno hrajou, tak to bychom seděli v kanclu třeba 20 hodin v kuse. Takže si musíme jenom říct, co chceme hrát prakticky a pak do toho jít s confidence. Já nevím, to české slovo, jak je české slovo confidence? Teď jsi mě dostal. Sebedůvěra? Sebevědomí. Sebevědomí, jo. Sebevědomí. Sebedůvěra. Nice, našli jsme to. Já nevím. Scrabble asi hrát nebudem dneska, ale ale jinak docela dobrý teda. No, rozumím, Božte. Rozumím. Hele, Tomáš říkal, že Elioja je podle něj nejlepší jungler v Evropě, teďka pravděpodobně. Souhlasí s tím, že gapuje ostatní? Jo, teď jako když řekneš ne, tak no, to bude vypadat, že haníš svýho teammatea, když řekneš, že jo, tak akorát zopakuješ vlastně, co jsem říkal já předtím, tak jinak. A kdybys měl uvést top 3 třeba junglerů, dejme tomu, troufnu bys jsi? Jo, jo, top 3 ti klidně řeknu. A neřeknu ti pořadí, jenom ti řeknu top 3. No, to mi úplně bohatě stačí. Ano, takže si myslím, že to je Jajk, Elioja a Shio. Ne, Bobo. DJ Bobo, rozumím. DJ Bobo, ano. Je to tak, OK. Čekej, vzdělám statistiku. Zapíšu. Jakou statistiku děláš? No odpovědí, že jo, na tady tohleto. Akorát už nebudu mít prostě ten power ranking, jako 1 až 10, ale budu se ptát prostě na top 3 nebo něco takovýho. Co jsi to tam dal? Byly kapky do vlasů? Jo, protože jsem použil špatný šampon a mám suchou kůži teď na hlavě. Tak. To byl olej teda? Jo, no, něco tak, lopuchová voda se to jmenuje. Aha. To je zvláštní. Jsi obarvil hlavu, ne? Jo, obarvil jsem si hlavu na černo. Já jsem si říkal, že jsi nějaký tmavší, teda jako, víš? No, hej. Pozor, pozor. Ale sluší ti to samozřejmě. Měl to nějaký Děkuju. Důvod, nebo jenom jsi řekl, že chceš být větší fešák? Nudil jsem se. Nebavil mě furt mít ty stejné vlasy, tak jsem se šel stříhat. A řekl jsem si, že se třeba obarvím. Viděl jsem zrovna nedávno teda jako Froda a docela se mi líbil jeho hairstyle. Tak jsem si přebarvil hlavu, ale možná, no jako, měl jsem si vygooglit, jakou teda tu barvu vážně má, protože já jsem si myslel, že to je černá, tak jsem mi řekl, že chci černou, jako černou černou, ale je to tmavě černá, nebo hnědočerná nakonec. To, co máš, nebo to, co má Frodo? To, co má Frodo, já mám černou černou. Mhm. Takže se to zvrtlo trochu, ale už se to vymývá, už to začíná hnědnout.
A pak to bude ta hnědočerná, ta Frodova, teda originálně. Jo, pak už bude Frodo. To chápu, to je důležitý, no. Ale ještě teda nemám tak dlouhé vlasy jak on, ani nemám tak kudrnaté vlasy jak on. Mhm. Že... To je velká, to je zatím velká chyba, no. Takový budget Frodo s e-bazoše. Na tom zapracuješ určitě. Já věřím, že to zvládneš, vymejt. A ona je to teda hodně hnědá, když koukám jako ten Frodo. To je jako hodně hnědější, no. Ukáž? Tam si to moc jako neodhad, teda. No. Ne. Mám špatný odhad. A uděláš mi kudrlinky, prosím, Peťo? A jak se to dělá? No normálně mi natočíš vlasy. Jakože natáčky bys chtěl, jo? Jo. Nevíš, to pro mě udělal, to jsi byl zlatý. To není problém asi. To asi není problém, my koupíme nějaký natáčky s klukama a pak je tam... Klukama? Vás bude víc, těch kluků? No, jasně, no tak přece nebudu dělat natáčky sám, ne, to by byla škoda. A navíc to není jenom tak, já nevím, jaký natáčky mám koupit, kde je mám koupit, jo. Chce takový to velký balení, jak bylo v drogerii vždycky. V DM-ku, v tetě. No, v tetě, no. Takový to. Koupíš. Proč Karzy už tolik nestreamuje? To je docela dobrá otázka, teda vytáhnu, využiju z chatu. Okay, už nevíš, co říkat tam? Co? Už ti došlo nápady, musíš z chatu brát? Přesně tak, já už nejsem kreativní, tak využívám práci druhých teď. Proto přejdeme na ty natáčky ve třech. No tak ohledně streamování, já nevím, není čas a hlavně když streamuju, tak já se spíš věnuju tomu, aby se ti lidi bavili, než tomu, abych se zlepšoval a pak to vybíhám. Takže proto nestreamuju. Mhm. Protože se chci zlepšit. Ty jsi řekl, že jsi obarvil hlavu, protože se snudil a neměl jsi co dělat. A ty říkáš, že na to nemáš čas? No. Tak aspoň na smurfu nějaký. Na stream. No, počkej, a co máš hlava společného se streamem? Ne, nic, prosím tě, a tak aspoň jako sem tam zapnout nějaký stream na smurfovi, něco to, ne, pomačka, to by zvládl, ne? No kdyby šlo do OQ, tak bych streamoval, ale bych se streamoval třeba s Rufusem nebo tak. A jaký máš vůbec na tohle názor, že už je poměrně dlouho loknutý to do OQ pro Master a Vejš? Myslíš, že to byla dobrá změna nebo ne? Myslím si, že to byla hrozná změna. Ta hra je hrozná nuda od té doby. Každý den se, ještě teď je tam anonymita, tak ani nevím, kdo mi vlastně supportí. Musel jsem si vypnout chat, protože jsem měl, dostal jsem dva warningy od Riotu. Počkej, od Riotu jako ve hře, nebo od Riotu, že za tebou přišel Rioťák a ukázal palec nahoru a řekl, no. Teda palec ne, ukazováček a řekl, ty, hajzle. No ano, tak přišel za mnou Rioťák. Ty vole, tak to už je hustý, ale. Jo, ještě jeden. A byla by finish. On přijde jako individuálně, že ti zaklepe na dveře třeba v noci, anebo máte něco jako třídní schůzky, že jednou za čas vždycky ti týmoví manažeři musí přijít za těma rajoťákama a oni řeknou, no tak ten Matyáš jako docela dobrý, no. Ale to chování teda... No mě si odchytli, po hře si mě odchytli v LEC studio. Si tě odchytne na chodbě normálně a řekne ti, ať se chováš slušně. No, zatáhli mě na záchod a seřvali mě. Počkej, to si děláš prdel, ne? Fakt tě zatáhli na výzla, že se dovali. Ne, to ne, na záchod ne. Jenom za roh. Takže já myslím, že jsi to řeší nějakou oficiální cestou, že ti přijdou, vole, drahý Matyáši, chováte se jako čurák. To ne, jo, to prostě je fakt jenom... Já nevím, já myslím, že jim i to možná, ale spíš to... No já vám řeknu, jak se to stalo. Takže jeden warning jsem dostal, jsem... Hrál jsem Dravena a měl jsem třeba 0-13. A dostalo se to na Twitter? Aj, to jsem viděl. Jo, no a... Takže to byl první problém. A ještě s něho za play chat u toho jsem viděl. Ne, jsem nebyl toxický. Dobře. Já nejsem moc toxický. Mm-hmm. No a ten druhý vol, no a to byl první teda, jo? A to není tak dávno, ty vole, to je dva měsíce? No. Možná něco takového? Něco takového, no. A druhý bylo... Ono vlastně my vždycky hrajeme před zápasem. Hrajeme. Před zápasem vždycky to... Jsme v tom v lobby, že jo? A hru nezačneš, dokud ti ten rozhodčí, co je tam vlastně na stage za náma, neřekne, že tu hru máš startnout. A oni to většinou napíšou do chatu, napíšou good luck, please start the game, x hráč, tam je jeho jméno, have fun. Tak a já G2 vždycky trolili a napsali třeba please Karzy start the game, jakože dali copypastu toho, co napíše ten referee. A pak by to posli a
nikdo nikdy jako tu hru nestartnul. My jsme hráli proti Koi minulý split a já jsem testoval, jestli čoukujou, tak jsem napsal, Shigenda vypadala docela nervózně, tak jsem mu tam poslal tuhle copypastu a týpek startnul tu hru. A najednou bylo ticho, nikdo nevěděl, co se děje. A no, byl z toho problém. Kdo by to byl čekal? Takže přišlo takový to klasický školní, ale Caps to dělá taky. Nebo... Ne, to nepřišlo. Já jsem řekl, že už to neudělám, že se zlepším. Ale byla, já si myslím, že to stálo za to, protože potom v té hře měl třeba 0,8 nebo něco takového. Jo, že zavitil těle ještě. Jo. A takhle jsme se dostali do finále. Ty vole, tak to teďka v BO5 se proti Capsovi třikrát zapni, vole, a týpka vyhodí ze stage. No ne, to mě vyhodí ze stage. Nevečkej, ale on to psal, ne? Tak ty... A jo, no jo, oni, jo. Pokud by to bylo stejný pravidlo, blade. Se stavovalo i na ně, vole, tak ho tam zmlátí normálně na místě, nebo já nevím. No to musel udělat třikrát, no, ale... Možná, ne, nebudu to dělat. Nic neudělám takového, prosím, ty ne, nikdo, nepřekladejte. Nepřekladejte to na Reddit. Děkuju. Hele, nějaký incident nebo příhodu, kterou můžeš sdílet, která není úplně tajná z poslední doby? Hrozně mě serou hráči z Elisy, protože vždycky, když jdu na záchod, tak někdo pochče prkno. Je to jak z prasata, prostě furt někdo chče na prkno. Hrozně to. Vy tam nemáte pisoáry. Ne, to jsou dva záchody a já nevím kdo a G2 chodí na záchod v 5. Tam kontroluju po sobě asi ještě. Co tam dělají teda? Já nevím, jako... oni, když jde někdo z nich na záchod, tak tam jdou třeba v 7 a stojí tam před tím záchodem v 7. Takže jakože frontu stojí, nebo fakt tam jako čekají, aby se vzájemně poplácali? Nebo... Já nevím, prostě tam jsou. Kontrola oklepání. Teď jsem tam šel kolem nich, ptal jsem se, jestli jako můžu na ten záchod, nebo proč je jich tu tolik. A oni, že v pohodě. A byl tam prostě jeden typek a pak odešli. Jak byl hotový Hancama. Vyklepal a odešel. Protek chtěli Marksmana asi na hajzlu. Rádi, no. Team comp. Front to back. něco takového. OK, takže pochcený prkínko. A může se to taky nějak řešit s Riotem? Jako nějaká stížnost? Nebo... To asi ne. Tak já nevím, oni tam nebudou kontrolovat, kdo chce na prknu nebo tak. Podle mě by, ale měli. Měli by. Ale prosím tě, ještě věc, která mě vždycky zajímala s těma svačinama, jo? Co máte vlastně během té série v šatně. To vám tam Aha. Někdo chystá catering, nebo to si musíte přinést? Ne, to nám náš tým vlastně chystá. Jo, tak proto tam má někdo prostě jenom třeba položený fakt banán a někdo tam má prostě tvoje hody, čokoládový fondy a tady ty věci. Jo, ano. Jak, ještě... jak bys hodnotil teda catering Mad Lions? 10, je to dobré, ale to je takové... No, nejvíc asi mám rád náš ten performance coach, dělá takové koule, kakaové koule s proteinem, které ti mají dát energii během BO3 prostě mezi hrama a to je nejlepší. A říkáme tomu Jakeové koule, vždycky se toho nadlábneme. No ještě mám jednu vtipnou historku, nebo nevím jestli vtipnou, ale mám historku. To se stalo třeba 4 dny zpátky, 3, já nevím, kdy jsme hráli, ukaž. Nevím, to je jedno, třeba 3 dny zpátky se to stalo. A vlastně máme toho performance, já nevím, jestli jste si všimli, máme takového typka z Vikinga, co má prostě fousy, Tomahawk, nebo jak se to jmenuje. A trénoval, on dělá jujutsu a trénoval tam prostě, jak někoho udusit. A náš kouč, můj kouč Zev, tak mu řekl, že ho může udusit. Koulema. No. Cože? No, koulema, ano. Koulema, kouličkama. Těma proteinovýma. A zeptal se ho teda, jestli ho může vypnout třeba na 5 vteřin. A jestli ho to bude bolet. Že prej to nebude bolet, že to bude v pohodě. Tak ho začal škrtit. Zev měl ruce před sebou. Vyplo ho to, začal se tam klepat na zemi. 5 vteřin spal prostě. A pak se probral, začal mluvit francouzsky. Co? A nevěděl, kde. A to není to jako vtipná historka, ale byla to docela zábava. A to vy tam děláte takhle normálně, jo? Jako. Tak on jenom testoval, jestli ho dokáže vypnout. Přihodí do francouzštiny, to je jak když resetuješ zařízení a změníš jazyk při instalaci, vole.
No, něco takového se stalo, no. Já bych to nedokázal, bych se bál, že už se neprobudím třeba. Týpek se probudí jakože bonjour. Ty vole. A teď už mě nic nenapadlo. Není to vtipné, ale je to zábava. Hele, já jsem se minule Tomáše ptal na názor na různý český hráče, ty jsi byl jeden z nich, tak se teď zeptám vlastně tebe na názor, i když nevím, ty s ním nemáš zas tak moc zkušeností, ale názor na Tomáše a měl jsi možnost to vlastně někde poznat jako trenéra, nebo ne? No jako jedně z toho, co mi o něm lidi říkají, nebo jak jsem s ním mluvil, tak fakt minimálně. Takže nedovolil bych si říct o něm něco, protože nevím, jak pracuje. Třeba tak 2% podle mě vím, možná ani to ne. A spíš, ale mám ho rád. Spíš, jestli třeba jde vůbec poznat, nebo já nevím, jestli jste měli jako příležitost si mezi tím proti klukům jako nějak vlastně víc zahrát, ale jestli jde poznat nějaký přínos, který tam pro ten Fnatic má, nebo nějaký otisk, anebo z pozice hráče to jako nevnímáš zatím nějak zásadně, že tam je. My jsme proti ním skrimovali. Vlastně my jsme proti ním možná ani neskrimovali ten od té doby, co tam je Tomáš, a jenom jsme proti ním hráli na stage 4x, takže nevím. My jsme měli blacklistnuté z minulého splitu, kdy se proti ním nedalo skrimovat, protože to bylo hrozně shit. A zůstalo to i na tenhle split. Takže jo, nemám, nevím nic. Jak ten blacklisting vlastně probíhá? Jakože s ním odehráte jeden skrim a řeknete si, ty stojíš za hovno, nebo třeba hrajete 3, 4, 5, 6 skrimů a pak si řeknete, že je to na hovno? Ne, to je třeba, že ten tým se fakt nesnaží, dělají tam úplně náhodné věci. Fakt, jako musí fakt extrémně, aby si někdo dostal blacklist. Jo, jakože to ani není vlastně omylem. To není ani, že byste snažili. Ne, to je prostě, že by, jak by se ani nesnažili. Aha, to je zajímavý. Ale to byl ten první split, teď už to takhle nebylo. Hele, jak probíhá vlastně skrimování v rámci mezinárodních turnajů? Když někam přiletíte a je tam nějaký jako mecheche, tak pak se začíná skrimovat, že jo, s ostatníma regionama, předpokládám. Jak třeba k tomuhle jako se přistupuje? No, tak většinou se to bookuje předem, že jo? A jen prostě bookneš, snažíš se booknout ty nejlepší týmy aspoň jednou. Oni pak většinou s váma skrimou jednou, aby jenom, nevím, jste se oťukali. A pak už s váma víckrát hrát nechcou, protože ten gap mezi Evropou a Asií a celkově jako Amerikou, Evropou a Asií je až moc velký, takže ty asijské týmy pak skrimou jenom mezi sebou většinou. Mm-hmm. Jenom na MSI vlastně, jak to dřív bývalo, a byly tam jenom dva dobré asijské týmy, tak skrimovali s více týmama z Evropy nebo z NA. Ale teď a podle mě, jak tam bude víc týmu na MSI, tak budou skrimovat jenom mezi sebou z větší části. To je docela škoda teda, musím říct. Je to škoda, no. No a co skrimy s NA? Jak se na ně těšíte? Já nevím, hej. Tak my jsme dostali naposled, co jsem skrimoval NA, to bylo na Worlds 2021. Dostali jsme Storm pod Cloud9 a pak jsme už neskrimovali 2 týdny. Takže... Jako, že jste se z toho tak vytiltili, nebo? No my jsme si řekli, že to nemá smysl, že radši nebudeme skrimovat, a pak to byly Worlds, kde jsme vlastně přestali skrimovat a pak jsme se dostali ze skupiny, aniž bychom hráli soloky nebo skrimovali. Jsme porazili LNG. Nevím, jestli pamatuješ. Jo, pamatuju, ale jako informaci o tom, že jste se na to vysrali a už jste to považovali za zahozený, tak ta se ke mně úplně nedostala, že jo? Ne, za zahozený jsme to nepovažovali, to bylo spíš, jsme si mysleli, že budeme hrát líp, když nebudeme skrimovat, protože jo, takhle jsme se akorát na sebe nasírali a byli jsme všichni v tiltu, takhle jsme měli aspoň dobrou náladu. Jo, takže nic nedělání za úspěchem, takzvaný. No, hráli jsme Back for Blood. To byla zábava, nevím, jestli a to je týmová znáš, hra taky, jako tam... Jo, tam to jsme hráli. Já, Elio, Mara a Armut jsme chodili a hráli jsme Back for Blood. My jsme měli vlastně na Islandu vlastní facility, kde jsme měli skrimovat s tam, ale nakonec jsme jenom hráli Back for Blood. Myslím, že jsem dokonce dělal z toho MSI s Márou rozhovor. Na hotelovém pokoji. A vím, že jsem si tam povídal vlastně... S kým jsem si tam povídal, ty vole? S někým z Mad Lions, s nějakým manažerem. Máte tam nějakýho manažera, který mluví česky, že jo? Byl tam. No já si pamatuju, že jsi dělal. Mara byl hrozně nasraný, že musí dělat rozhovor. Já vím, protože jsem ho vytáhl z jídla, nebo co. Ale to tehdy bylo, že jo, pro Primu.
protože jsme měli ten pořad Kule Sport, takzvaně. To by se líbilo tomu vašemu Vikingovi. A tam jsem tehdy měl natočit jako rozhovor a já jsem měl mutnutý mikrofon, že jo. Takže já jsem, Mára byl nasranej, že jo, tahali na ten rozhovor, myslím, že během oběda nebo něco takového. Vůbec se mu nechtělo, pak jsem si tam s ním hodinu vykládal a pak to ještě nebylo nahraný. A počkej, jak jsi to vyřešil teda? Jako co? No, že nebyl ten mikrofon. No, svedl jsem to na technickou chybu. A byl ten rozhovor teda publikovaný, nebo ne? Ne. Dobrá práce. Nemáš zač. A je to poprvé, co to přiznávám, protože nikdo ani nevěděl, myslím, že jsem ten rozhovor dělal. Takže... A on se nikdy nedostal ven. Tak jsem si vlastně s Márou pokecal, na mě byl milej, ale předtím tam byl nějaký tejpek z Mad Lions a říkal, že má snad matku nebo otce nebo někoho byl na půl Čech. A já si pamatuju, že jsem tam seděl a tam chodili ti týpci z Mad Lions a už Mára přijde, už tady bude a tohle a tamto. A nebo tam nějaký týpek přišel a řekl cau a začal se se mnou povídat. Je tam pořád, nevíš? Ne, on je ve Vitality teď. Okay. On se mnou šel do Vitality, když jsem tam... Když jsem odcházel z Medlands. Před rokem. OK. To je zajímavý. Hele, jak se vůbec točí ten management v těch organizacích? A jak je to pravidelný? Já myslím, že ten core, vlastně jako kdyby ten management víceméně zůstává stejný jako dlouhodobě a točí se jen hráči. Oni se s tím rotujou i, teda kromě trenérů, to nepočítám jako management, to počítám jako samostatný entity, ale a ten management jako takový jsou docela stálice, ne, mezi orgama v Evropě? No, většinou problém je, že ti manažeři jsou úplně vyprcáni v hlavě, takže se to pak musí prostě prostřídat, vyhodit, protože je tam hrozně moc, co jsou, to není ani možné. Tak proto se to střídá. Jo, rozumím. Jinak většinou, když je dobrý management, tak v tom týmu zůstane. A máš nějakou zkušenost teda třeba o někom, kdo už je vyhozený, o kom to můžeš říct, když mluvíš o nějakém vyprcaném manažerovi? No já, jakože v Medlands nikdo takový nebyl naštěstí. A z toho odešel jenom ten Čech, co, jakože manažer, co mluvil česky, tak ten odešel kvůli něčemu jinému, ale mám třeba... My jsme si s klukama dělali prdel z takového jednoho týpka, co manažer, on je takový zpomalený. Nebudu říkat jméno, ale vždycky něco postoval na Instagram nebo tak, změnil, já nevím... Začal si kupovat fake věci, fake značkové věci. Flexil to potom na Instagramu. Nic nedělal prakticky, jenom vlastně se snažil být nejlepší kamarád. A my jsme se to z toho pak dělali prdel s klukama. A nemůžu. Potom, když řekl víc věcí, tak už se ví, kdo to je. Takže rozumím. Takže je pořád v LEC to nám stačí vlastně. Takže budeme hledat na stage týpka s Rolexkama, nebo v backstage o tom na kamerách. Fejkovýma samozřejmě, fejkovýma Rolexkama. A kolik je vlastně teda takových týpků, nemyslím těch, co kupují fejkový Rolexky, ale kolik jako třeba managementu je v Mad Lions, Vitality a tady v těch jako týmech a kolik vlastně lidí se o vás overall stará? Tak my máme 3 manažery, co s náma, a oni se střídají. V průběhu týdne vlastně se tam vystřídají. Většina týmu má 2 nebo 1 a většinou jeden je málo na to, o kolik lidí se jako musí starat. Ti manažery mají hodně práce, protože hráči jsou většinou neschopní. Musíte jim pomalu utírat i zadek po tom, co se vykakají, takže... Nebo platit za to, že chodí do posilovny. No, ano. Ale je to hodně práce, takže tam většinou je víc lidí v tom managementu. Rozumím. A tak ono předpokládám, že jako kdyby ten management je větší už jenom kvůli tomu, že se asi nestará jenom o League of Legends, nebo vy máte jako dedikovaný manažery jenom pro LoLko? Nebo předpokládám, že máte asi jako direktora toho, že jo, který má na starosti ten tým, který za to zodpovídá někomu, ale vlastně tady ti direktoři budou asi pro každý segment, ne? Nebo do toho nevidíš? No, abych pravdu řekl, tak já ani nevím, hej. Myslím, že máme jedno manažera, co dělá pro víc týmu něco, ale my v Berlíně vlastně jsme jenom jako LoLko a oni tam jsou s náma, takže takhle dělají nejvíc asi jenom pro nás. Možná něco online dělají pro ostatní týmy, ale to je tak vše. OK. Vlastně v roce 2019 ses připojil k legendárnímu týmu Srdce nehasnou.
A byl to sympatický pokus, ale opět si vlastně titul mistra České republiky nezískal. A já myslím, že je to vlastně titul, který ti pořád hrozně schází. A máš v plánu se někdy vrátit a konečně vyhrát to MČR, nebo... Nebo raději třeba... budeš dál vyhrávat LEC a už se jako nikdy nevrátíš. Že rozumíš, jo, tady jako my tě všichni vlastně považujeme jako za neúspěšného hráče kvůli tomu, že ten MČR titul nemáš. Hej, možná až dám retire, tak myslím, že už se nevrátím, protože nechci, aby se mi stalo, že tady přijdu s nějakým forfan týmem s Rufusem, tady zapnem a pak mě zase vyřadí Jesuba ve finále, to, o to nestojím už. To radši dám retire v klidu. Obejdu se bez meče do titulu. Chudák Aleš, toho to teď někde v LA zabolelo, že jo? Ano, se stalo přesně to stejný. Já vím, no. Složil Inside Games. No však tam jsem ho vyřadil já. A jo? Ty jsi svině. To bylo za Ex-Status, že jo, tehdy? Jo, hej, mám docela vtipnou historku. Z české akce. Aha. Ne, počkat, jo, musím to přemýšlet, jestli je to legální tohle říct. No, nebudu zmiňovat ničí věk, ale jednou jsme porazili Freeze ve finále, mm-hmm. Potom, co jsme chlastali celou noc a měli jsme neskutečnou kocovinu, celý pokoj byl dogrcaný, jo, tak byla to taková chlastačka, že tam někdo plazil po zemi, volal o pomoc, celá místnost jako byla pogrcana, pak se probudil jeden určitý hráč, vyšel z pokoje, podíval se na polštář, řekl, kdo mi posral polštář a to byly vlastně jeho grcky. A pak řekl, že to nebyl on, protože se cítil skvěle, protože to všechno vygrcal. Ok, počkat, tak já ten příběh řeknu. Takže chlastali jsme na pokoji. Já ne, samozřejmě, já jsem byl nezletilý, takže ostatní, jsem nepil. Ostatní. Ano, všichni ostatní chlastali. Pamatuju si, že se to docela zvrtlo. Já jsem pak usnul v obětí Rufuse. Je! Ale to proto, že jsi byl unavený. No, ano, ale počkej, já jsem nechtěl říct jméno. No, tak... Naluduj si to znova, připrav si to, přehraj si to v hlavě, jestli je to v pohodě a buď pokračuj, nebo udělej nějakou okličku teda. Já to řeknu zjednodušeně, protože se tam stalo tolik věcí, prostě se to přehnalo s alkoholem. Rufus se prostě dogrcal všude. Stane se, pak mě, pamatuju si, že mě budil můj coach, tohle prostě mě probudil třeba ve 3, ve 4 ráno, ať vstávám. Jo, Morče tam byl taky. Probudil mě, ať vstávám a já jsem nevěděl, co se děje. Tak v ten moment jsem si ze sebe sundal věci. A šel jsem prostě z té postele, ve které jsem ležel, jsem si šel lehnout do postele mojeho kouče. Ráno jsem se probudil teda, já jsem nevěděl, co se stalo. Ráno jsem se probudil, otevřu dveře a vidím prostě, že na chodbě jsou grcky, na stěně je grcka. Vejdu do druhého pokoje, tam prostě všechno je dogrcané. Nedokážete si představit, kolik tam bylo grcek. To prostě není ani možné, že to z člověka dokáže vyjít. Našel jsem tam kartáček svůj mezi těma grckama prostě položený někde náhodně. No, přišla uklízečka do toho pokoje, začala na nás hřvát, že tohle uklízet nebude. Tak pak Ordno a Morče vlastně uklízeli tyhle grcky, ještě s naším koučem. No a ten kouč byl na mě nasraný, musíme se dostat k tomu, proč mě budil v noci. Ten kouč byl na mě nasraný, že jsem vlastně šel do jeho postele. A pak mi to řekl, jak jsme dohráli lanku, teda tu lanku jsme vyhráli, stompli jsme Aleše, a on mi řekl, že mě budil, abych mu pomohl převrátit Rufuse, protože se dusil grckama a sám to nezvládl, že jo. Protože Rufus byl moc těžký. A já, jakož to odpověď na to, co, abych zachránil Rufuse, tak jsem si sdělal věci a šel jsem si lehnout k němu do postele a spal jsem tam pogrcaný taky od Rufuse. A pak borec tam spal na zemi, opřený o radiátor. A pak jsme šli a vyhráli jsme tu lanku. Takže příprava, jak se sluší a patří. No, my k tomu máme možná tu druhou stránku, protože my jsme mezi tím, že jo, byli ve studiu. A protože tohle jsou příhody teda z města, které nebudeme zmiňovat. Budeme tomu říkat v rámci zachování anonymity město gamingu třeba. Ano, ano.
Tak v tomhle nejmenovaném městě gamingu a vlastně to ubytování tehdy, že jo, vypadalo tak, jak vypadalo prostě, dejme tomu. Nebyl to úplný jako hotel, dejme tomu. Bylo to, dejme tomu, budeme tomu říkat ubytování pro veřejnost třeba. Aha. A přišel, prvně nevrle vyzvánil telefon několik hodin a následně přišel obrovský e-mail dokumentovaný s fotkama, myslím, že ten e-mail je někde založený a vytisklý normálně, kde je napsaný vážení a teď je tam wall of text o tom. Hovna na stěnách, hovna na postelích, blitky na zemi, blitky v umyvadlech, tohle jsme nikdy v životě neviděli. A vzniklo z toho vlastně zabanování, jako kdyby kompletně využívání toho místa na přespání do budoucna. Počkej, co? Jo. A to udělal jako nějaký tým? No. Ne. To udělal tým? No. Tak to byl určitě Mára. já jsem jenom chtěl upozornit, že ta návaznost je možná k tomu, co jsi teďka říkal ty, ne? No, ne, to ne, to, počkej. Ne, tohle se... Ne, já myslím, že se to... Ne, to byl nějaký náhodný hotel, to určitě... V umyvadle se nikdo se nevysral do umyvadla, hej. V umyvadle nic nebylo. Tak to bylo možná jediný místo. To byl možná někdo jiný, možná taky já někdo, koho znám. A to byl tady. Možná jiný tým, možná je to čistě... Víš co, jako, to může být náhoda. No, takových situací se mohlo stát podle mě jako spousta. A máš tam i veselý historky teda. Sice polovina z nich jsou na hajzlu, nebo s hajzlem, nebo nějak tak, ať už to byly G2 na hajzlu, nebo tady bledky, ale fantastický historky teda musím říct. By the way, a první tým, ve kterém ty jsi byl, já jsem si vždycky myslel, že byl Extatus. A oni to byli Revital Gaming. Vzpomínáš si na to? Jo. Jak jsi k tomu vůbec dostal, jako k prvnímu týmu? Já jsem hrál Nightcupy o RPčka, potom jsem joinul nějaký náhodný tým, co se jmenoval, já nevím, Eklot se jmenoval? Jo, protože Revital nebyl první, já jsem byl v Eklotu, myslím, první. Tak teďka je to Dynamo Eklot, jo? Jo, já jsem hrál s Randomem, můj první tým, co jsem kdy hrál, tak jsem byl s Randomem. A pak mě tam šikanovali a vyhodili mě a můj support začal hrát AD Carry. Jo, a potom Random vlastně lívnul ten official match, že jo? Protože mu někdo taxnul linku. To bylo možná všechno pod tím, ne? Pod Revitálem. Ne, to bylo Majestic Lens, když lívoval. Jo. Tak mě už to všechno splývá. A můj první tým byl Eklot a druhý byl Revital a pak Extatus. A já jsem vlastně zradil Rufuse a šel jsem za Necromartinem a pak jsme vypadli, byli jsme desátí, myslím, v nějaké telize, takže smůla. Já pak si hrál Inside Games, koukám, ještě po Revitalu a po... Pak zase Extatus. A pak už jsi šel zahraničí teda, to znamená 2 roky si hrál v Česku. Jo, a měl jsem být víckrát v ESUBě, ale vždycky jsem odmítl, protože mě Rufus přemluvil, že to zvládneme spolu nakonec proti ESUBě vyhrát. A mě bylo 14, tak jsem zůstal 13, tak jsem mu věřil a zůstal jsem. Rufus mi zničil kariéru, jsem mohl vyhrát mečer, kdyby mě pustil. Mhm. Takže vlastně pořád cítíš jako trochu tu zášť. Takže i když teďka budeš eventuálně zvedat LEC trofej, tak si to vlastně neužiješ, protože v hlavě ti pojede posranej Rufus. Jo, Rufus mi zničil kariéru. Je to tak, no. Já to chápu. Prostě ten mečer titul už ti jako nikdo teďka pravděpodobně nedá, no. Ne, no. Maximálně tak, že bych... Nevím, no. Co myslíš, jaký bych musel dělat roster, abych vyhrál mečer? To je dobrá otázka, no. Že ono teďka je to vlastně fakt celý... Jak už i v Česku máme kontrakty, tak je to docela těžký tady vlastně něco jako najednou složit. Takže bys musel brát asi hráče, který budou v off-season jako dostanou povolenku, no. Nebo... Takže já, Mára, Patrik. Jakože budete hrát... Dva marksmeni v týmu? Jo, já mu zahraju supporta, nebo mě. To my už jsme trénovali tohle. Mm-hmm. Spolu s Paťou. Kdo do jungle? Jejky ho vezmeme, ho vykoupíme. Jo, to počkej, tak ty tady skládáš ten Marův All-Stars tým. Jo. Z jeho videa v podstatě. Ano. Ty se opičíš. Jo, já to chci. Já chci Jejkyho. Okej, Jejky do jungle a na top lane teda... No, můžeš ty zahrát jungly. No, já jsem, podle mě,
Já jsem podle mě vynikající jungler. Fraternita si... snapy. Je to tak, no. Já si myslím, že bychom to tam jako flipnuli. Akorát musíme teda toho cekutku zlomit ještě, aby odinstaloval Wild Rift a vrátil se na lolko, no. Jo, on je vlastně profík ve Wild Riftu teď. Yes. A vyhrál něco? Nevím. Já myslím, že jo, hele, já jsem ho potkal právě na MČR. A myslím si, určitě. že tam hrál, a on hraje za Entropic, myslím, že jo, Wild Rift. Nevím, jestli ještě furt, ale když jsem ho potkal, tak hrál finále MČR za Entropic ve Wild Riftu. A když jsem se optal, jak se k tomu kurva dostal, když byl jako, že jo, high elo player vlastně v LoLku, tak proč bys to jako odinstaloval a šel hrát mobilní hru? Tak mi týpek řekl, že prostě už LoLko hrát nechtěl, tak ležel v posteli a vzal si mobil, stáhl si tam nějakou apku a chvilku klikal Wild Rift a najednou v tom byl Challenger. Tak prostě si ze srandy zahrál nějaký turnaj, no, ale... Cekutka byl u nás v Entropiku a má dvakrát večerový hru. No vidíš, má víc večer titulů než ty. To je frajer. Závidím, hej. Srdce nehasnou, neboj, to ještě dáš. Srdce nehasnou. To jsme dali. Pak o nás psal Blesk na počest Karla Gota. Jsme málem vyhráli mečer. Počkej, zanechal fakt, psal Blesk. Jo, psal Blesk o tom. Blesk, srdce nehasnou. Mě zná rodina Karla Gota určitě. Duet Karla Gota s dcerou se dere mezi to... Ne, Gotova dcera. Mistrovství... Mčer. Srdce nehasnou, mistrovství České republiky. Sakra, není to to, ale bylo to fakt, to rozlučka tam bylo. Rozlučka se vší parádou, Extatus ovládl mečer ve Fortnite. Ne, zařídil, ne, to není ono. Nevidím to tu nikde, ale bylo to tam, pamatuju si to. Mám to zapsané v hlavě. Okej. Okay. Já nemůžu najít ten váš line-up. Já ti řeknu ten line-up. Byl to Morče. Měli jsme Lipanka a pak ve finále jsme jednu hru nainčili a Rufus přišel a řekl Lipankovi, že je hrozně boostit, ať se na to vyseráš a hrát jungli Rufus místo Lipanka. No. To bylo hrozně vtipné. Ty jsi doslova dal jediný úkol na tenhle stream a to, aby z Rufuse udělal nejhoršího člověka na světě, podle mě, ty vole. Ne, Rufus byl to gigačat. Prostě přišel, vyhodil ho, pak to tam vyranoval, pak Lipánek přišel a dal 1v9 další hru. To byla motivace. Jo, byl jste tam, podle line-upu jste tam hrál, jsi tam hrál ty a Hiro, bot, a jo. Pak tam byl Rufus i Denik. Ano, ano, měli jsme takový star line-up a prohráli jsme. To ono, proti vlastně Kněžínkově Esubě, že jo, tehdy. A to ani nevím, kdo tam hrál už v té Esubě, v té době. Morče to posral solo, nám to tam prohrál, pak jsme ho vyhodili. Jo. Pak jsme ho dobombili po hře. Stal dělo, jo? Dostal. Tak to chápu. Už aspoň víš, co dělají G2 na hajzlu, šikanujou toho, kdo to posral vždycky. No. Akorát ostatní hlídej na chodbě. To vydávalo smysl. Ok, tak hele, přemýšlím, jestli máme ještě něco. Už tě nebudu dlouho zdržovat. Mě nezdržuješ, si... můžeme se tady bavit. Cože? Mě nezdržuješ, já mám ještě 20 minut. Máš ještě spoustu Rufusových historek, který nám chceš říct. No, já mám s Rufusem taky hodně dobrých zážitků, takže už nechci o něm říkat nic špatného. To je od tebe hezký, Jo, ale o těch hezkých se nepobavím, nepodělím. Jo, Brixy, dobrá připomínka, co tvoje hudební kariéra vlastně? Ta skončila tak rychle, jak začala? Ano, skončilo to velmi rychle, těch coverů jsem měl víc, ale nikdy jsem to neuploadnul a už je to pryč. Měl jsem třeba 4 covery. Mm-hmm. A pamatuješ si, co tě k tomu tehdy vlastně motivovalo, že jsi řekl, já bych chtěl být jako třeba druhá Hannah Montana nebo Ne, mně to přišlo zábavné v ten moment, protože to je něco, co by nikdo jako neudělal jen tak. Jo, že by měl strach, že se strapní nebo něco. Jo, tak mně to přišlo jako takový zážitek, že by z toho mohl být. Mhm. Tak to rozhodně byl pro každého, kdo si to poslechl, to musím říct teda. To ano. A já nevím, jestli to tady vlastně naši diváci nebo většina z nich zná, to asi ne, ale tak když budete bedlivě hledat, tak najdete Karzyho počiny hudební. Jo. Hlavně to nepouštěj. Hlavně to nepouštěj, děkuju.
Jo, já to teďka asi pouštět nebudu. Na závěr, jak budeš se loučit a budeš mávat, tak do západu slunce to tam pustím. Ne. To... Jo, já myslím. Ne, já to ne. Ne. Prosím, Peťo. Forest to dá do videa potom, až budeme nahrávat záznam. A hele, jestli máte, minule jsem vlastně taky dal prostor v chatu, tak jestli máte na Karzio nějaký otázky, tak teďka je asi ten vhodný moment, protože já jsem svoje vyčerpal, tudíž je to teďka ve vašich rukách. Jestli se chcete na něco zeptat, co by třeba bylo zajímavější, než jenom naše keci chatovací. Nějak doufám, že tam přijde nějaká spicy otázka. Jako třeba, co říká na to, že Mára má hlavu jako kriketový balón? Nemá. Mára má pěknou hlavu. Co Mára si myslíš krásná. O Danym z Esuby, se ptá random. Já miluju Danyho z Esuby. A... No, ne, podle mě Danny prostě už zaslouží si třeba i do LFL. Nebo do LPL rovnou možná. Mám ho rád, myslím si, že má potenciál určitě a doufám, že se dostane někam, protože je to můj dobrý kamarád. Dobré, další otázka. Jestli ještě někdy budou nálety s Karzim na polský tým Speaky? Nálety nebudou na polské tým Speaky. To jsem dřív s mojím streamem nalétával na polský tým Speak a hřvali jsme tam na Poláky. Co jste na ně hřvali? Já nevím. Je... Já nevím, co jsme na ně hřvali. Určitě nějaký zprostěrny, co? Ne. To bych se nedovolil. Ne, určitě to byl Rufusův nápad, ale... Jo. Vždycky za všechno může Rufus. No právě. Hillisank nebo Kaiser? To je, Kosino, do toho bych se úplně nepouštěl. Jako. A, to je ale jednoduché. Hillisank. Je lepší? Je to můj teammate momentálně. Jo, rozumím. A jezdíš občas do Česka? Vždycky jak skončí Split, tak třeba na týden, na dva, na tři se tam ocitnu, abych navštívil rodinu. No a to je dobrá otázka, ty vole. Ten režim je teďka vlastně nastavený tak, že všichni, kteří pokračují v rámci playoffs až do těch vlastně koncových částí, nedej bože i na těch mezinárodních turnajích potom, tak se vlastně domů vůbec nedostanou. Je to... Nebo jako téměř, že některý, bylo velký drama, že týmy jako T1 a podobně měly třeba v celém roce jenom 10 dní volna, nebo 14, nebo kolik. Jak na to vlastně nahlížíš? Myslíš, že je to jako, je to součástí lifestylu, se kterým počítáš, nebo máš pocit, že je to vlastně trochu chyba v rámci toho, jak je to prostředí nastavený, protože tentokrát už fakt jako vlastně celý rok se furt něco hraje, tam není jako chvilka, že jo, volna téměř. No... Já myslím, že je to docela smůla. Nevím, jestli to tak mají třeba fotbalisti nebo z nějakých jiných sportů tak, že nemají skoro žádné volno. Ale myslím si, že hlavní problém je, že tady vždycky vlastně je ta konkurence, co trénuje, že jo, permanentně. Musíte se prostě furt a furt zlepšovat, jinak ostatní lidi se nezastavují a když se nezastaví nikdo, tak prostě musíte jet pořád dál. Takže tam prostě není čas mít volno. A když už je volno, tak si to musí ten člověk aspoň pořádně užít. Hele, to je, no. Ještě teda navazující taková seriózní otázka, když toho je reálně tak strašně moc a neustále cítíš, že je za tebou nějaký 15-letý parchant, který chce pomalu převzít tvoje místo. A necítil jsi už někdy na sobě, že už tě to začínalo všechno jako trochu srát, nějaký trochu nástup burnoutu, protože teď už hraješ vlastně... Šestým rokem, sedmým nějaký kompeťák, v LEC samozřejmě to není tak dlouho, ale furt je to dost dlouho na to, aby už ti z toho začalo trochu hřet v palici. No já vlastně jsem dřív hrával hrozně moc a nedával jsem si žádné pauzy a potom jsem měl skrimy a furt dokola, furt jsem hrál, každý den jsem měl třeba hodinu volna a začalo mi z toho už hrabat. Cítil jsem burnout, hlavně na MSI, jak jsme byli, tak jsme skrimovali každý den třeba 8 her třeba jsme hráli, pak jsem hrál zbytek celý den soloku a byl jsem furt v jedné a té samé místnosti, nic jsem nedělal, pak jsem měl burnout, lolko jsem nenáviděl, třeba měsíc jsem ho pak nezapl, jak jsme měli volno, ale teď už to řeším tak, že vlastně hraju scrimy, tryhardním scrimy a pak podle pocitu hraju soloku, jestli chci, tak hraju třeba 8 her, pak jestli nechci, tak nehraju vůbec. Takže to prostě kombinuju, abych neměl burnout. Mm-hmm.
Rozumím, ale zatím jako v rámci toho kompeťáku tě to ještě teda nepřepadlo, že bys přemýšlel, že kompetivu... už se na to vykašleš. Ne, to ne, mě baví kompetiv. Kompetiv je ta část, co mě baví nejvíc na LoLku. Mhm, no tak to je jasný, že jo, kvůli tomu to hraješ vlastně teďka už jenom. A ta zábava z té videohry předpokládám, že už je přebitá tím tou chutí jako vítězit, že jo, a porážet druhý. A srovnávat se v tom, ne? Jo, je to tak, prostě... Je zábava se furt zlepšovat a pak ukazovat, že číst na Twitteru ty hovna, co tam lidi píšou. Je to, nevím, jak to popsat, je to vtipné. Hele, zavedli v LEC už testy na doping, nebo ještě ne? No, myslím, že jo, ale nikdy jsem testovaný nebyl, takže tak nevím. Takže jsi zatím v pohodě, mrk mrk. Jo, zatím v pohodě. Hlavně nebudou testovat další týden. Tak, řešilo se to poměrně dost, že jo, v tom online prostoru, že vlastně tady to tam chybělo. Máš nějaké podezření, že to probíhá v LEC, nebo ne? Ne, myslím si, že ne. Nemyslím si, že by tady bylo něco, co by ti o tolik pomohlo performovat, takže myslím, že ne. Tak hodně se skloňoval ten Adderall třeba, že jo? Jo, Adderall je podle mě taková jediný... Jak se tomu říká, doping, co by možná tak pomohl, podle mě nic jiného. Ostatní když vám to Viking zapíká do koulí, proto vám tak šmakujou. Je to super potom. Dokud neznáš tajemství kuchaře, jak seš čistý, jo? Ano, ano, přesně tak. Nikdo nepodezírá, takže jsme v pohodě. To je nový koule, to je ono celou dobu, ty vole. OK, a přemýšlím, poslední otázka, asi nemá cenu se podle mě ptát na tvůj cíl, protože pro každého competitive hráče, který prostě hraje LoLko, tak je to většinou vyhrát Worlds, že jo? Předpokládám, že u tebe to není jinak. A zeptám se tě, ale myslíš, že je to vůbec reálný v blízký době? Hej, myslel jsem si 2021, když jsme byli na Worlds, tak jsem si myslel, že to reálné je, ale nevím, no. Uvidíme. Podle mě jako je to hodně složité jakožto evropský tým. A šance jsou třeba ten 5%, 2%. Čím je teda ten obrovský gap teda mezi těma asijskýma týmama a mezi těma evropskýma? Protože je spoustu jako teorií, čím to je způsobený, ale tak teda pobavme se o tom, v čem si myslíš, že jsou ty asijský týmy lepší? Jestli myslíš, že je to fakt jako individual performance těch hráčů? A nebo jestli je to prostě jako ten meta reading a tady tyhle ty věci. A druhá otázka by teda byla, čím je to způsobený, že jim tady ty věci jdou líp. Já si myslím, že to je kulturou, protože v Ázii většinou hard working funguje trošku jinak, protože v Číně například, jak je tam hrozně moc lidí, tak prostě když chcete něčeho dosáhnout, tak musíte pracovat xkrát tvrději než ostatní lidi, že jo? Tak to tam mají s LoLkem. V Koreji mají taky prostě jiný režim než evropští hráči. Hlavně když ti hráči jsou potom na vrcholu, tak nemají volno, nechodí na party nebo něco takového, prostě hrajou jenom LoLko, že jo, soustředí se jenom na LoLko, tady v Evropě to tak nefunguje. OK, a přesně obráceně teda, když se podíváme na NA, kde je vlastně Tomáš, který přešel teďka do Fnatic, že jo, a předtím měl zkušenosti hlavně s NA, když nepočítáme lokální scénu, tak vlastně říkal, že to bylo úplně crazy, jak najednou prozřel a že chápe, proč NA tým nedokáže nikdy porazit evropský, když na to přijde. A že jako ten gap je obrovský a troufneš si tvrdit, proč dokážeš to z tvojí pozice jako evropského hráče porovnat? Já ti moc nevím. Jediné, co jsem slyšel, je, že jednou jeden nějaký NA tým prostě tam prohrávali. Krimi prohrávali, všechno šlo do prdele, bylo jim to prostě jedno. Nebyli nasraní, nebyli ve stresu. Prostě to bylo pro nějak normálně, kdy přišli do práce a nic se nedělo. A tady, když jde něco do prdele v Evropě, tak jsou všichni naštvaní, začnou se tady hádat a jdou se ty problémy řešit. Mm-hmm. Okay. Možná proto, to je jeden z velkých důvodů, si myslím. Okay, poslední otázka ještě, co se týče pingu v solo queue. Myslíš, že má na individuální přípravu i vliv třeba to, že NA hráči mají všeobecně problém třeba s pingem, zatímco naopak v asijských zemích je ten ping extrémně nízký, my jsme tak jako někde uprostřed a myslíš, že to má jako zásadní vliv, když hraješ pravidelně na ping, vole, 6 a na ping 60? Já si myslím, že ne. Já si, jakože rozhodně to má, co se reakci týče, tak to má určitě vliv, ale mechanik podle mě ne. Mm-hmm. Jakože
My hrajeme v LEC hry na 0 pingu a je to víceméně stejné, když hraješ na 20, mi přijde. Mhm. A na 30. No, já si pamatuju, že se Faker hrozně vztekal, že když hrál tady, že jo, na evropském serveru, že je to úplně nehratelný a měl tam 24 ping. A tady všichni ty lidi z Vysočiny, co mají 36 na East, úplně, co to mele, ty vole, to úplně v pohodě. Je to, asi je to o zvyku prostě. Je to o zvyku, no, bych řekl, jako hodně. Jo. Ok, skvělý, a tak poslední nějaký otázky, jestli máte na Karzio, než ho propustíme. Zásadní vliv mají romské kartářky, dobře, to vynecháme. Jo, chtěl se zeptat na ty romské kartářky, ne, to je dobrý. Romský kartářky? No. Já jsem dal na Instagram, že ti budu pokládat záludné otázky, jestli třeba věříš jako výkladům romských kartářek. Nevěřím. Mm-hmm. Okay. Tarot karty, možná. Znáš tarot? Jo, jasně, to jsou takový ty velký karty pro lidi, co špatně vidějí, že jo, tak nemají malý, ale mají místo toho ty velký. Fakt? To no. Já nevím, jestli si mi děláš prdel teďka. Ne, ty tarot karty jsou vola velký jak ubrus, že jo, na tom bys mohl jíst. A jo, fakt, jo, hej. Já nevím proč. Nevím, tam je hodně nakreslené na nich. Jo, je tady otázka, jak moc vlastně felíš třeba s ostatníma klukama českýma. Jestli třeba, nebo případně i slovenskýma, jestli ses nějak potkával pravidelně třeba s Patrikem, nebo s Neonem, nebo třeba i s Márou, že jo? A nebo jestli prostě jste všichni zavření ve svý bublině jako týmový spíš? Ne, já se potkám s Márou třeba každý týden. I teď vlastně, co jsme hráli předtím, než jsme proti sobě hráli, tak jsme spolu byli na večeři. A s Márou se potkáme často a s Tomášem. S Paťou tak moc ne, protože ten je líný a hlavně bydlí ve špatné části, co je daleko od všeho. Co to znamená, nějaká berlínský Brooklyn? Ne, jakože že na kraji úplně, třeba 40 minut mu to trvá autem se dostat tady, kde jsme my. Mm-hmm. A s Neonem jsem byl jednou na večeři a to je vše. Chybí ti Marek jako spolubydlící? Jste byli spolubydlící? Jo, my jsme spolu žili. Chybí, protože jsem vždycky k němu přišel do pokoje a pak jsem ho obtěžoval. A to byla zábava. Teď už Stekal to nemám. Se já tak, jo. Jo. A hlavně mi chodil tady do pokoje a dělal mi neplechu. Jakože ti to potom vracel? No, vracel, ale tak daleko je různé blbinky. Mhm, ok. A jo, a ještě dobrá otázka teda poslední. Pojďme, jak vidíš Kamila jako hráče, Kamilius? A myslíš si, že se Kamil objeví v LEC v rámci třeba dalšího roku? No, já si myslím, že Kamilius je docela dobrý vlastně. Já už jsem, my jsme ho vzali skoro do Medleons už teď, na začátku splitu. Mhm. A spolu hráli málem s Kamilem. Takže já myslím, že se postupem času určitě dostane. Nebo aspoň doufám. Mhm, ok. Skvělý, tak jo. Příteli, já ti moc děkuju za všechny historky z hajzlů a z nejmenovaných hotelů ve městech a za veškerý náhled na vaši týmovou kulturu a na všechno, co se tam děje. Popřeju ti hodně štěstí a do teda pátečního duelu. A děkuju, říkal, že zítra máte volno. Nemáme nakonec volno. To se mezi tím změnilo, jo? Ne, já ani nevím, že jsem řekl, že máme volno zítra. Jo, ty jsi říkal, že máte volno buď zítra nebo ve čtvrtek. Teď nevím. Počkej, Uka. Asi ve čtvrtek máme volno. Zítra ještě máme poslední scrim proti BDS. Tak uvidíme. No, tak to naplácáte jak nic. Jo. Bude BDSem, jim dáš. Nebo... Bude BDSem s Labrovem. Přesně tak. Ale tak jo, moc krát děkuju, měj se hezky, hezký večer a hodně štěstí v solo queue, jestli jdeš grindit. Jdu do gymu a děkuju, Peťo, měj se, opatruj Zarec, se a pustu. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart, move to the city in a broke down car and boys, no calls, no you're looking pretty in a hotel bar. What? And I can't stop. I can't stop. No.